Čau, já vítám u dalšího videa. Stejně si musím poupravit, abych to měla na boku. Tak, vždycky na boku. Tak, dneska zahrajeme stokár. Takže, snad to bude dobré. Zas to neukazuje. No, už mám to načte. Zase mám ještě tady ten obrázek. Tak, star. Co nám padne? Samozřejmě easy. Jenže my nebudeme hrát na tom, my budeme hrát pěkně na tom. Ne, jestli si to čtyři čtyři. Tak, 1000 prize, první místo. To už bychom měli na to auto. Tak myslím, že to jsou 2000, nevím jak. Myslím, že to je něco, nějaká vyšší částka. A už jedem, už jsme zase devátí. A nikdo mě tady nebude před DJ, když můžeš, protože já to budu mladá, tak projedu. A stejně jsi mě předjel, Gadrakt. Tak, tap, tap, tap. Tady, ti ujíždím. Se nějaká bouračka stává. Opustil mě. No a už tady máme ten předek trochu ubraný. Dost. Podíváme se na předek. Tak. Teda radši ne, protože nikdy nevíme, kde se někdo může vrátit a my si toho nevšimneme. Neuvidíme předek. Ještě se nám to bude snižovat ten, no to je super. No a vidíte. Jsme se dobře otočili. On zastavil, super. Jsme sice šestí, ale peníze z toho určitě budou. Tak. Jedeme. 456, vidím naše číslo nahoře. Super. Slow down. Oh, super, já jsem mu vyhodil z dráhy, i když se znovu nahodil. Škoda. A on mě dohání, to není dobré, to vůbec není dobré a předek mám úplně zničený, už je červený. Já se těším, jaké to bude u toho nové auta, které si chceme koupit. SOS, nejsme dobrý závod, já tady máme SOS. Pomožte nám, lepší by nám to byla černá barva, že jo, protože to je vlastně celé černé, na tom nastane SOS. No, tak. Možná si říkáte, proč vydám video pozdě. No, je to tím způsobem, že nedržím pedál. Tak, je to kvůli toho, že... Pomoc! Super, můžeme jet. Hajzle! Je v závodě hajzl, pozor! Tu hajzla! Tak ale tohle to rozhodně není fér, to rozjíždění je hrozný! Mě pěkně naštvalo a ty už mě nedohodím. No, tak my jsme o nich pěkně daleko. Je už nedohodíme, prostě budeme 11. No. Jsme se tak snažili. A budeme 11. Kvůli takového dementa! 15. Kde ty jdete, sležal? Tak ti řeknu, že jsi velký pako. Tak, to máme. Já to tu dejte tak malopé, yes. Jedeme to. Tu dostanu 1000, než se nám to tentokrát povede. A tento hajzla dostanu.
Super. Co? Tam byl ještě ten praporek. Co je? Cože? Co, on mě tak chce vyhodit? On mě vyhodí. Ne, nevyhodí. Tak, já musím zajít kameru. Nikdy nevíte, co se za vám může stát. Vzadu a zadek vepředu, tak vám to vlastně ukazuje. Předek, že jo. No. Jaký hajzel to byl? Myslím, že jsme toho hajzla teď předjeli, on se nás najde. Ty jsi hajzl papír! Tak. Pojď, mi ta šipka nereaguje. Jeden kluk mi dá radu, že mám vymazat videa, aby se nám to nestoplo, že jo. Jsem nebyl trochu rád, jak se to stoplo, i když já teď se nemůžu podívat na ten čas, protože mě by to nedělalo. Šest minut, super. Dobrý. Pak nechci mít zase 15. Protože vlastně, když máte hodně peněz, tak si můžete koupit nový auto, ale já to nechci moc vylepšovat. Protože pak ztratíme peníze na to další auto, takže nechci to moc vylepšovat. Sice to další auto bude mít asi stejně hrozné ty, jak to naše, ale v něčem určitě bude lepší, no snad, ale... my ho budeme víc zlepšovat, protože tohle ne... Tohle prostě není to nebude začátečnické auto, to bude prostě auto, s kterým budeme mezi furt. Každý závod, takže snad to bude lepší. On se nás snaží vybudovat, ale nepovedlo se mu to. Jsme čtvrtí, super, ten je 12. Hajzle. Nevypočítal si, že používají matematiku. Oh shit. Super. Sto? Já jsem randu, ne? Dobrý, ty jsi měla 200, ty tam mám dostat 1000. Myslím, že já jsem randu, protože za to bychom měli dostat 1000. Ne, 1000 ne. 200 aspoň. Já se vybraču do garáže. Čas. Kde je to nejlepší auto? Co tu je? Hele, na tohle si budem šetřit. Potřebuji nějaké silné, třeba tohle. Za koruny. Jo. Kolik se s tím budeme mít, tak si budeme šetřit na to. Pak si budeme šetřit na tohle. A pak si koupíme to nejlepší. Dobrá. Tak, 9 minut. Ještě počkáme, až nám to zmizí. Tohle si koupit, to stojí jako 500, na to teď máme. Stojí 2000. Tohle je lepší, na něm bychom měli peníze. A navíc, jak se na to podívám, tak má malinko toho. Míň to. Má větší povr. A jdem další závod. Tenhle závod nějaký. Vydal ten nějaký 5 kol. 10 lap, takže tenhle bude 5 kol. Easy samozřejmě snad. Easy. Dostaneme se o to málo, ale tak poslední závod.
Super. Ten závod je těžký. Na to si dávajte pozor. Ten závod je těžký. Já když, ale možná tady budeme první a dostaneme rozhodně víc peněz než tam. A asi ne, já už bych ukončil celé tohle video. Tak. Čau, pozdrav tobou. Čau.